krásné, dobré ráno, dneska ještě drý den a my jdeme Lakinkovi dorozbalovat adventní kalendář. Lakuško, pojď. Prvně Laky. Dobře, ty si to tady polož, ale prvně to dáme Lakinkovi. Pojď, ať může jít ven. Zase jsme jich neodevřeli víc. Je to spadlo? Lakine, čekej. Katuška ti to tam nasype, že, Katuško? Tak, na. On už to asi chce papat. Už to asi nezaostří, protože je tady tma. Nezaostří asi. Nevadí. Takže tenhle kalendář byl fakt super. A byl dobrý, měl velký okýnka. A je to teda ten Mapes. A my máme klasicky na Vánoce rýmu, že? Tady máš vláček. Tak a Katuška, ty chce odevřít svůj poslední vláček. Poslední, a pak už ho vyhodíme. Úplně poslední, Katarínko. A ten je tady. A jak jsi to odevírá? Jo, tak jo. Co to tam je? Jedaj. Na savručičku spíš? Dede. Pudlík. Co to je? A je tam kinder vajíčko, že? Ano, to je. Ano, to je. No, tam jsme Lakinkovi. No, tak si to někam polož, až to potom, jo? Tam si to položíš, tak. No a my si teď dáme Vánočku. Papání. A pustíme si nějakou pohádku. Dáš si potom vajíčko, jo? Já ti teď dám buchtičku. Buchtičku. Já nevím, že my prostě na každý Vánoce musíme schytat nějakou nemoc. Docela se držela. Ale měla teda kašel, dávala se mi sirupy na kašel. Byla hnusnej dávivej kašel. Během 2 dnů se jí ulevilo. A teď má takovej ten jako hlenovitej kašel, nebo prostě, že... To je tady. Nevím, jak to mám říct, no. Si každý Vánoč, čo mě pošíš. Dostaneš Vánočku prvně, jo? Kam mi to strkáš? Prvně Vánočku, běž na sedačku. Tak 11:10 se půjdu chystat, protože půjdem k té babičce a k dědovi, ale chlebičky teda udělám asi odpoledne, jak přijedeme, ale je 11 hodin a nám zase vypadla Wi-Fi na Vánoce. Já nevím, jako už to ani nepřijde vtipný, jako, že platím Wi-Fi, která neustále nefunguje, jako. Nebo se seká, no, máš domeček, ano. Je 12:45 a konečně jsme se vypravili, teď šli manžel s Katuškou na hřbitov, jeho dědovi, pak ještě se stavíme na hřbitov, kde mám já rodinu a jdeme k babičce a k dědovi. Takže
čtvrt na jednu, no. Myslela jsem, že ve 12 už budeme u babičky. Tak čtvrt na 3 jedeme od babičky, takže ani nevím, jestli půjde Katy spinkat. Ale asi na chvilku jo. A psal mi můj brácha, jestli může přijít k nám, že potřebuje pomoct zabalit dárek. Miluju lidi, co to nechávají na poslední chvíli, já už jsem myslela, že budu mít klid. Ale teda pomůže mu manžel, protože já budu dělat ještě chlebičky, očka a už si chci fakt sednout v klidu k televizi, dochystat to. Dobrá, tady mám ještě cukroví od mojí babičky. Takový krásný, tak ho ještě naberu. No, má to vždycky úplně precizní a ještě jsme dostali nějaký, jo, mám tam rybí polívku, nějaký uzený, no nějaký maso klobásy, nic pro mě, ale manžel to má rád. Tak Katušku jsem dala spinkat, úplně jí trapadaly oči, takže doufám, že usne. A já jdu na chlebičky a očka. A ještě má přijít ten brácha. Protože chce pomoct zabalit dárek. Jsou ti chlapi, no, že jdu na poslední chvíli. No, takže já jdu na ty chlebičky a očka, ale asi si to dám stejně až večer, protože... Nebo na snídaní, protože nemám... Nebo ne, že nemám hlad. Já jako bych si dala, mám chuť a mám hlad. Ale jak mě tam ten malej tlačí, tak mě stačí strašně malý porce a už nemůžu. A u babičky jsem jedla rybí polívku asi 40 minut nebo půl hodiny, protože prostě jsem strašně rychle nasycená a vím, že bych nedala večeři, když bych tady něco teďka uzobávala, takže ani cukroví, ani chlebičky, ani očka si prostě teď nedám, protože bych pak nesnědla večeru, no, takže... Stejně jí moc nedám, protože prostě fakt, jak tam tlačí, tak si připadám furt plná. A nemám vůbec hlad. No, tak to půjdu nachystat, jinak takhle už upravená jsem, akorát se pak převleču, takže... To je taky dobrý, Katušku pak převleču. A pak už takový ty klasický Vánoce. Teď máme, ačkoliv trošku takový ošizený, protože nemám ani rajčení. Cukrový. A očka máme vlastně s tou mojí krabí pomazánkou, nebo krabí, prostě se surými tyčinkama a česnekovou. Ne, Beruško, ne! A teď jdeme tedy. A teď teda jdeme pouštět lodičky, jdu to dělat poprvé, i lití olova, tak jsem na to zvědavá. Ale myslím si, že už bychom ty tradice s ní mohli začít. Tak jinak, kolik je hodin? Půl patý, no, tak to je ideální, když teďka uděláme to lití olova, to se nám ostroje stromeček. A ty lodičky, tak kolem pátý můžeme začít chystat véčů, ještě chcem vyndat jednu myčku a třeba kolem půl šestý, šestý prostě jíst, no, v klidu. Lodičky. Moc teda nechápeme, co si pod tím máme představit. Zatím jsme všichni takhle oddělení, ale já pluju za Katarinkou, manžel za mnou, takže asi dobrý. Ale nevím, co si pod tím máme představit. A teď budeme ještě lít to olovo. Už to tady sledujeme tak 5 minut a myslím si, pak tam můžeš dát bacha. Že to asi stačí. A teď teda jdeme na to olovo a toho stra bojím víc. Bacha. Co v tom vidíš? Nic. Ale nejhezčí tvar mám já, to je tady to.
Ale Katarinka, u ní to vypadá tak jako na nějaký srdíčko nebo labuť nebo něco. Ale jinak se v tom teda moc nevyznáme. No a jdu udělat tady tu bombu. Tady tu. Tak jsem zvědavá. Tak máme tam klasiku o statečném kováři. Na to si dívám vždycky při večeři a zapálila jsem ten vosk stromeček. Takže to tady hezky voní. No a musíme myslet, kam dáme jídlo, protože na stůl už se nám to nevleze, tak to asi dáme sem. Tak já už jdu zapálit. Ježiš, mě se tak klepe ruka. To je strašný. Tak, svíčky hoří, tak nějak v rámci možností nachystáno ještě doliju šampus. Byl tady! Jo, jako dárečku! Yeah. Ale počkej! Tak rozbaluj. Pořádně to roztrhni. A škubni, musíš škubnout. No, škubni. No? Co to nám nechal? To je moje. Katy, co to je? Ty jsi dostala kolo. To je moje. A tam je zvonek. To je moje. Jak to funguje, Ačko, ten zvonek? Musíme tady uklidit prvně. Takhle.